Bismillahirrahmanirrahim. Chvála Allahu, jen ho uctíváme a jen ho o pomoc a uvedení správnou cestou žádáme. Dosvědčí, že není božstva kromě Allaha jediného, který nemá společníka, a dosvědčí, že Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, jeho služebník, poslal. Nech Allah žehná jemu, jeho rodině a rodu a všem, kdo ho nasleduje do soudního dne. Milí bratři a sestry v islámu, já bych rád předesílal, že dneska naším kazatelem je šejch Abdullah Muslach, který je jeden z nejvýznamnějších učenců dnešního muslimského světa. Šejch Abdullah Muslach, který je známý, je dneska naším kazatelem. A tímto se taky omluvím, že nemáme od něho předeslánou chodbu, takže budeme se snažit nějak vám překládat inšálně souhrn toho všeho, co dneska řekl doktor. Jde o muslima, o člověka, o němž řekl prorok Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: věru při Bohu, v jeho rukou je má duše. Zničení tohoto světa je méně cennější o Allaha, nežli zabít jednoho jediného muslima. Znamená to, že jeden jediný muslim, jedna jediná muslimská duše je vzácnější a cennější o Allaha jalla ša'nuhu než celý tento svět. A my, bratři a sestry, víme, že dnešní svět, dnešní psychologové, dnešní vědci, pedagogové a všichni ostatní, kteří se tímto zabývají se pedagogikou a výchovou člověka, se tím zabývají. Je to nesmírně důležitá úloha každé společnosti a každého lidu a národa. Snaží se o to, jak vychovat to dítě. Snaží se o to, jak ho vychovat nejlépe, jak ho naučit nejlépe. Od raných počátků jeho života. Jenže, milí bratři a sestry v islámu, nenechte se mýlit, že my v tom zaustáváme, tedy islám zaustává. Islám v tomto nezaustává. Islám se tímto zabývá nejen od raného věku tohoto člověka, ale i před jeho narozením. Před narozením člověka islám se tímto zabývá a řeší. Řeší to tím, jak nám Allah jalla ša'nuhu v Koránu radí, jak nám radí prorok Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, jak vybírat manželku, jak vybírat ženu, jak vybírat muže, člověka, jak vybírat tedy manžela, který je součástí toho rodičovství. Takže dříve, než se narodí tento člověk, dříve, než se začíná jeho stvoření. Takže nás vyzývá a nabádá islám k tomu, abychom vybrali správného manžela. A o tom jsou určitě verše a určitý ajety, který o tom hovoří. Minimálně tady uvádíme jeden hadith od proroka Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, že když vám přijde někdo, jehož morálka, jehož dín, jehož víra je vám dobrá, tak nemějte obavy, nebo nemějte nic proti tomu, abyste ho dali vaší dcery za manželky. Na druhé straně v dalším hadithu, v dalším výroku, jak poslanik Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, jak posol Boží Muhammad sallallahu alaihi wa sallam říká, že žena se vybírá podle majetku, podle postavení a podle rodinné příslušnosti nebo podle víry, podle dínu. A vyzývá nás prorok Muhammad sallallahu alaihi wa sallam k tomu, abychom vybrali tu, která má nejlepší dín, nejlepší víru, nejlepší tady imán. Takže tímto je první tady ta péče islámu o dítětích. Potom po narození první, co máš dělat se svým novorozencem, je učinit ezán do jeho pravého ucha a ikáme do jeho levého ucha. Aby byly první slova Allahu Akbar, Allahu Akbar. To jsou slova, které se dostanou do toho člověka, do jeho podvědomí, do jeho přirozenou duši, do jeho čistou přírodu, která je stvořena tím, že ví, že Allah jalla ša'nuhu existuje, že je ten jediný. Potom tam doznívají slova La ilaha illallah, který utvrzuje to. La ilaha illallah, který bude inšallah světlem pro toho novorozeně. Takže takto krok po kroku nás učí islám, jak máme postupovat.
Potom jak začne mluvit, tak začni, milí bratře, milá sestro, začni svému synovi, i když ještě neumí mluvit, začni mu opakovat slova Ešhadu an la ilaha illallah, zvedni před ním, před jeho zrákem tvůj prst a ukáž mu jedinost tady, svým jediným prstem, ukáž mu la ilaha illallah. Ačkoliv si myslíš, že on tomu nerozumí, ačkoliv si myslíš, že on to nevysloví, neboj se, inšallah, to bude mít velký vliv, inšallah, do jeho morálky, do jeho duše, do jeho psychiky. Nauč ho všechno, co můžeš o islámu, nauč ho všechno, co dokážeš. Dej na to na tebe, neříkej, že ještě brzo, nikdy není brzo, ale taktéž, inšallah, nikdy není pozdě, milí bratře, milá sestro. Celou tu dobu máš se snažit o jeho výchovu, neboť to je dar od Allaha Jalla Šanuhu, ale taky to je velká odpovědnost, která se ti dostala do vlastních rukou, za kterou budeš tázána a tázán, milí bratře, milá sestro. Potom, jakmile dosáhne věku 7 až 10, mezi 7 a 10 let, to je období, který je nesmírně důležitý, ale taky nesmírně nebezpečný. Tehdy v této době začne se vytvářet v tomto člověku, člověk se začne vytvářet city, začne se vytvářet i emoce a city hlavně a vnímání věcí. Začne se vytvářet láska, nenávist, začne se vytvářet touha, vlastnit a taky chtít něco. Tak tvá povinnost je v tomto období vlastně naučit ho milovat imán, milovat islám, aby se stal muslimem a nauč ho nenávist kufr, nenávist úhonost, nauč ho nenávist ke všemu, co je nemorálného, nauč ho nenávist ke všemu, co je nesprávného a hlavně tady nauč ho nenávist ke kufru, tedy k neuznání Allah Jalla Šanuhu a jeho jedinost. A nauč ho na druhé straně milovat Allah Jalla Šanuhu, proroka Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, milovat imán, což je nejcennější, co ho můžeš naučit. Tato, milí bratři a sestry, znáte asi všichni ten výrok od proroka Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, který říká, naučte své děti salah v 7 letech a můžete je být v 10 letech, pokud to neučiní. Tato doba, milí bratři a sestry, je nesmírně nebezpečná. Proto ta dbalost islámu, proto ta řeč islámu o tomto období, naučit ho modlit se, prorok Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, když to říkal, neříkal to marně, neříkal to bezcenně, neříkal to jen tak, naivně, sallallahu alaihi wa sallam, on naivné řeči nikdy neměl. V 7 letech, když ho naučíš se modlit, on poznává, co to je modlit se. On bude cítit i v 10 letech, pokud na tom budeš trvat, až dokonce, že ho můžeš za to být, samozřejmě podle toho, jak je vysvětleno našimi prorokem i našimi učenci. Co to znamená být jako, asi je vám jasný, to neznamená prostě nenavistně, ale s láskou ho vést a učit. Když on poznává, že tato modlitba je pro něho důležitá, když ho naučíš a máš učit salat, tak i ostatní věci, taky máš ho učit v tomto věku. Toto období, milí bratři a sestry, je nesmírně důležitý. Potom v období mezi 10. a 15. rokem. To je opět další období, na kterým záleží, milí bratři a sestry. V tomto období i podle vědců, i podle pedagogiků v tomto věku už od 10, respektive ve 14, 15 letech začíná takzvaná puberta, kterou uznáváme my jako muslimští učenci, že to je ta správná nebo právý čas puberty. Tehdy se naučí děcko jako přirozený člověk, naučí se vlastně dbát na sebe, dívat se sám na sebe, dívat se, co dělá nebo neudělá, dívat se, co dokáže nebo nedokáže. Tehdy musíme, puberta, milí bratři a sestry, nesmí být námi chápána v duchu, že asi dělat, co chce, že potřebuje volnost, že se má dívat na co chce, že má činit, co chce. Puberta není toto, milí bratři a sestry. Puberta není nemravnost. Puberta je naopak utvrzování mravnosti a správného chování podle tradic proroka Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Tehdy v těchto letech, milí bratři a sestry, začne v tomto člověku vážit, začne v něm vlastně být ta touha, taky najít ideologii, najít metodiku, po které jde
to je nesmírně důležité období. Vlastně on si vybírá tu metodiku a ideologii, podle které jde. Takže je to na tobě, milí bratře, milá sestro. Je to na tobě a buď si jistý, že budeš za to zodpovídat před Allahem Jalla ša'nuhu. Nenech se mýlit čímkoliv, nenech ho dělat, co chce, nenech svoje děti dělat, co se jim líbí, ale ved je do mešit. Ved je do mešit v tomto místě, na kterém jsme Allah Jalla ša'nuhu nám obdařil toto místo, tuto mešitu. Ved je k tomu, ať mají s tím spojitost, ať mají konečný šnúru tady propojené s touto mešitou, tady a s islámem. Ať se učí, ať nejsou jeho hrdinové jenom z kreslených filmů, který ho naučí, že všechno je možné, že z něho může být Superman, nebo jiný man, nebo jakýkoliv hrdina, který dokáže cokoliv, jenom zvednutím ruky nebo mávnutím kouzelného proutu. Nauč ho, ať vlastně, když něco chce, tak musí se na to připravovat a musí něco učinit, aby vlastně nezastavil jeho rozum a jeho chtít. Ale taky nauč ho, že všechno je v rukou Boží, je v rukou Allaha Jalla ša'nuhu. Vzpomeňme tady výrok, který nám přenesl Ibn Abbas radiyallahu anhu, když prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam ho měl za sebou na jeho vroblovici a řekl mu: o chlapče, věz, že kdyby celé lidstvo se sešlo k tomu, aby ti obdaržil nebo pomohli něčím, nepomůže ti ničím, leč tím, co ti Allah předurčil, nebo co Allah dovolil. A věz chlapče, že kdyby celé lidstvo se sešlo a chtělo by ti ublížit čímkoliv, že ti neublíží ničím, než s tím Allah Jalla ša'nuhu dovolil a dal svolení. Ať věří v Allah Jalla ša'nuhu, ať se jist, že Allah Jalla ša'nuhu patří všechno, co je v tomto našem světě. A vzpomíná tady šejch na konci ajet tedy v Koránu, které říká v překladu a přikazují modlitbu rodině tvé a buď trpělivý taky s nima. Takže přikazují, milí bratře a milá sestro, přikazují tvé rodině, svým dětem, svým potomkům modlitbu. To je páteř našeho dínu, to je páteř našeho náboženství, to je páteř islámu. Jazakumullah.